Tento pořad vám přináší Únětický pivovar. And geekshirts.cz. Ve studiu světové série si zhodnotíme druhé kolo turnaje gentlemanů a dámské semifinále. Tentokrát začneme s dámami. Máme tu 6 finalistek 3. ročníku světové série. Míša, Black Dog z Ghana, Lenule, Sea Elephants Antarktika, Vápenda, Vápno.cz, Next, Shiny Diamonds Sierra Leone, Alice, Dance Queens Kingston a Věra, Chile Peppers Santiago de Chile. První dojmy finalistek nám ještě z bubenče nedorazily, takže se zatím podíváme, jak to dopadlo v turnaji gentlemanů. Druhé kolo oddělilo úspěšné od neúspěšných. Tato dvanáctka může slavit. Zajistila si již nyní účast v příštím ročníku. Dan, KK Bílá hora, Fíša, kouřící kočka z Bokovic, Jindra, Black Dog z Ghana, Kubert, Joker z Benešov, Padre, Zeviltín Oblomovi, Kocour, Smoking Chingis Dašinčilen, Pavel, KK Bílá hora, Remek, CC Kačerov, Janko Kroviděnko, Sea Elephants Antarktika, Mokelem Membe, Black Dog z Ghana, Fleisch, Ačev Darussalam a Inženýr Vránek, Hardanger Vida Smoking Elks. A teď už slíbené rozhovory. Já v podstatě jako nováček světové série jsem mohl jedině překvapit a to se víceméně stalo. U prvního stolu jsem porazil hráče jako Dan nebo Suk a v druhém kole už to prostě nevyšlo tak dobře. Na druhou stranu myslím si, že prohrát s někým jako je Kocour vůbec není žádná ostuda. A jsi letos spokojená s výsledkem? No nejsem, myslela jsem, že pokročím dál, ale nedá se nic dělat. A jak by si porovnala turnaj v roce 2009 a letos? No, tady je mnohem lepší atmosféra, je to tu hezčí a víc lidí. A pojďme už zase rychle zpátky do bubenče na semifinále pánské a finále dámské kočky. Teď už jde opravdu do tuhého. Kristýnko? Tak už je tma, takže toho moc není vidět. Ale naštěstí máme radar a ten nám hlásí stále optimistické informace. Já myslím, že dneska se dá slavit až do rána, ať vyhraje kdokoliv, odkudkoliv. Já chci slavit každopádně.